Přeju krásný večer. Tak jak jste zvyklí, ti, co to sledujete furt, tak kolem 8.9. hodiny přidávám svůj den. A dneska to zkusíme trošku jinak. Vždycky v průběhu dne mě políbila určitá muza, kterou jsem najednou potřeboval předat, tak jsem zapnul telefon a začal jsem nahrávat. To znamená, že poprvé, když jsem šel z běhání a z cvičení, tak mě políbila muza číslo 1. Pojďme se na to podívat. To je fakt strašná mučírna. Podle mě jsou úplně zbytečný posilový. Co musím říct, protože kalistika je tady větší, nejlepší volba, co můžete udělat. Nikdy vám nenaloží víc, než zvládnete. Nikdy si nemůžete přečíst žádný svaly, protože přeceníte svoje síly. Prostě vždycky máte tolik, kolik unesete. A když to neunesete, se vlastně nic neděje. Začnete se třeba jenom držet z začátku nahoře ve sporu a v tu chvíli, kdy svalový vlákna budou tuhnout a zvětšovat se, časem uděláte skip, dip, někdy i muscle up třeba. Doporučuji kalistiku všem, to nejlepší, nejzdravější. Potom jsem šel trénovati a políbila mě muza číslo 2. Myšlenka vlítla do mýho hlavy. Pojďme se na to podívat. Co musím říct, že těch 8 dní, kdy vlastně nechlastám, tak se můj život naprosto proměnil. Vlastně z toho čekání na denodenní dávku chlastu a teda občas něco udělání se teď stalo vlastně neustále nepřetržitá činnost. Čehokoliv, kdykoliv. A teď mi řekněte, co jsem já, jestli to jsem ten povaleč, anebo jestli jsem ten aktivní člověk. Jestli jsem tenhle, anebo jestli jsem tamten, co chud chlastá. Asi obojí, asi ani jedno. Řekl bych, že právě, že nejsem ani jedno. Že jsem to, co je to. Potom, po tréninku, který dnes vynechám, nechám si ty záběry na někdy jindy, tak mě políbila muza průvodcovská. Byl jsem v budově KSČ, čekal jsem na Tondu a na rozhovor, který momentálně budu uploadovat. Tak se pojďme podívat. Tak pokud jste tady nikdo ještě nebyli, tady to je komunistická budova. KSČM. A zde, přímo v tom ateliéru, co jsem si nikdy nevšiml, je poslankyně Kateřina Konečná, což je momentálně předsedající KSČM. A teď tam působí Tonda Dolár hlavně. Všechny možnosti četby jsou tady. Za chvíli bude rozhovor, kdo ví s kým a kdo ví o čem. A pak jsem šel nakupovat a políbila mi muza vedle párků, vysočin, salámů a šunek. Pojďme se na to podívat. A jako každý člověk musím jít nakupovat, žrát, srát, čůrat, brečet, šukat. Srát lidi, milovat lidi, nesnášet lidi. Ale dám si tady ten párešek. No, a pak jsem jel domů. A jak jinak než v autě mě opět políbila muza. Teď mi myšlenka skočila do hlavy, že možná, že kdybych se nachlastal, a schlastal se úplně do sračí, tak, že by na to možná koukalo víc lidí. Možná jo. Možná by opravdu to lidi jakoby zaujalo víc.
že jsem to jakoby nezvládl. Protože to, že nechlastám, řeknu, že nechlastám a nechlastám, tak je dost nudný. Souhlasíte s tím, nebo si myslíte, co je jiný? Můžete